Když se tak na vás dívám, tak mám trochu úzkostný pocit. Mám před sebou podle plánu asi hodiny a půl. A když jsem se připravoval na toto téma, tak jsem zjistil, že bych potřeboval minimálně jeden den a půl. Abych neřekl pouze A a dokázal říct i B. Současně jsem si uvědomil, že jsem na církevní půdě. A říkal jsem si, že to téma je docela obtížné. Ale potom jsem si uvědomil, o čem všem píše Bible. A uvědomil jsem si, že ona píše o dobrých věcech, ale o těch, které nejsou příkladné. A tak možná, když na tomto plátně se objeví něco, co se vám nebude zdát, tak si vzpomeňte na to, o čem se píše v Bibli. A to, co tady budeme dělat, chceme dělat proto, abychom se přiblížili více Bohu, jeho záměru s lidmi a také plánu, který má s námi, s našimi rodinami, manželstvími a vztahy. Chtěl bych v této chvíli uvést jeden takový malý příběh. Nevím, jestli se tady do toho nezamotám, protože nejsem zvyklý mít okolo sebe šňůry, ale chtěl bych vám na začátek říci jeden příběh. Bude to tak možná trochu vtip, ale chtěl bych tím uvést to téma, které je před námi. Vypráví se, jak jeden indický dřevorubec jednou kácel dřevo v lese. Byl to úplně chudý muž. Neměl toho mnoho. Jen jednu ženu, dvě děti, malý dům, spíše takovou chýši a jednu jedinou sekeru, kovovou, obyčejnou sekeru, kterou každý den bral do lesa a kácel stromy. Bylo to jeho jediné živobytí. A jednou tak kácel v lese stromy poblíž velké hluboké řeky a jak tak osekával větve u jednoho z těch stromů, tak najednou ke svému překvapení zjistil nešťastnou věc. Hluboce se rozmáchl, chtěl oseknout jednu větev a ta větev se mu nějakým způsobem sklouzla a sekera mu vyletěla z ruky. A jen bezmocně koukal, jak míří do hluboké tůně hned vedle, jak tekla ta řeka. Jen nešťastný se díval, jak jeho stará sekera pomalu mizí pod hladinu. Nešťastný muž. Plavat neuměl, řeka v tom místě byla velmi hluboká. Co si teď počnu? Vždyť zemřeme hlady, vždyť je to moje jediné živobytí. A tak si vzpomněl na Boha. A tak, jak byl v tom lese, tak si klekl a modlil se, Pane Bože, ty vidíš, že ta sekera je moje jediné živobytí. Prosím tě, vrať mi ji. Netrvalo dlouho a za chvíli mu někdo zaklepal na rameno. Ohlédne se a vidí Bůh. Dobrý muži, co pro tebe mohu udělat? Ptal se Bůh. A teď mu ten muž vypráví svůj příběh. Moje sekira, jediné živobytí. A jak jsem se ohnal, ona letěla najednou tady do té tůně. Zemřeme hlady, pokud mi nepomůžeš. Bůh se usmál a zamířil do tůně. Netrvalo dlouho a vychází ven. A v ruce má sekiru. Ale nebyla to jen tak obyčejná sekera, ta sekera byla zlatá. Podává ji tomu muži. Ale muž, poctivec jeden, říká, Pane Bože, ale to není moje sekira. Ta moje byla úplně obyčejná, kovová. Bůh se usmál, vidí, že muž je poctivec a znovu vstupuje do tůně. A za malou chvíli vychází ven a v ruce má sekiru. Ale ani to nebyla sekira toho muže, byla totiž stříbrná. Podává ji muži a muž vrtí hlavou a říká, Pane Bože, ani toto není moje sekira. Ta moje byla obyčejná. Bůh se znovu usmál, vstoupil do řeky a za chvíli už vychází ven s jeho starou, kovovou, oprýskanou sekerou. Podávají tomu muži, muž se usměje a říká, děkuji, to je moje sekira. A Bůh za to, že byl tento muž tak poctivý, se usměje, vytáhne zlatou i stříbrnou sekeru a dá ji tomu muži. Muž byl šťastný, jeho život se změnil. Prodal zlatou sekeru, koupili si větší dům, dokonce i první televizi v indické vesnici a stříbrnou sekeru si nechali jako pojištění. A tak pokračoval jeho život dál. Večer i s rodinou koukali na televizi, jako jediní v rodině zvali své známé a hosty. A on přesto každý den znovu kráčel do lesa a znovu kácel stromy svojí starou kovovou sekirou.
Jednou se stalo, že šel se svou ženou na procházku. Už měl trochu více času a jako mnohokrát i vyprávěl o té úžasné zkušenosti, jak mu Bůh pomohl se sekirou. Šli právě okolo té řeky, procházeli se lesem a když muž ukazuje té ženě, jak tam někde kousek je právě to místo, kde jeho sekera padla do řeky, žena se tam kouká, přiblíží se blíž a najednou se utrhne břeh a padá přímo do tůně. Sedlák stále, ani tento dřevorubec, který mezi tím začal pracovat jinak, neumí plavat. A teď vidí, jak jeho žena pomalu mizí v tůni. Nešťastný muž. Co si počne? Svou ženu miluje. Kdo se postará o dvě děti? A když vidí, jak žena zmizela v tůni, tak si znovu vzpomene na Boha. A prosí, Pane Bože, vrať mi moji ženu. Netrvalo dlouho a Bůh stojí znovu vedle něj. Dobrý muži, co pro tebe mohu udělat? A muž se slzami v očích prosí Boha, Bože, vrať mi mou ženu, zmizela v tůni, co si bez ní počnu? Bůh se usměje a vstupuje do tůně. Zanedlouho vychází ven a za ruku vede ženu, Jennifer Lopez. Představuje jí tomu muži, on ji znal, protože měli televizi, a zde říká, zde je tvá žena. Muž otevře oči, vezme ženu za ruku a říká, děkuji ti, pane. Bůh se rozlobí, lžeš, to není tvá žena. A v té chvíli muž se zazaným očích klekne před Bohem a prosí ho o odpuštění a říká mu, pane Bože, odpusť, odpusť. Ale já jsem musel, nemohl jsem jinak. Kdybych ti řekl ne, nabídl bys mi Julie Roberts. Kdybych odmítl i tu, vrátil by se s mojí ženou. Já bych pak řekl ano. A ty bys mi dal všechny tři. Jsem ale chudý muž. Nedokázal bych se postarat o tři ženy najednou. Z tohoto příběhu plyne jedno poučení. Pokud muž lže, má proto dobrý a čestný důvod. A dělá to pro blaho druhých. Možná ten příběh trochu předznamenává téma, které máme před sebou. Možná je to také takové trochu téma o mužských lžích. Ale chtěl bych říct, že to téma, o které jsem byl požádán, není jenom o mužích a mužském tématu, ale dnes už je také o tématu pro ženy. A tak přesto, že zdálivě někde tam ti muži budou na prvním místě, tak dnes to bude o mužských lžích, ale i ženských lžích. Jak pornografie změnila svět? Známý režisér Ellen, víte, jak se jmenuje? Známý režisér? Woody Allen velmi správně kdysi dávno řekl, je mnoho způsobů, jak zlikvidovat sex. Manželství je ze všech nejúčinnější. Doufám, že dnes jste tady proto, abyste zjistili, že pro pana to, co řekl pán Woody Allen, vůbec neplatí. Dnes se podíváme trochu jiným způsobem na to, co někdy brání lidem, párům, manželům k tomu, aby si užívali daru sexu, sexuality, vzájemných těl, tak jak to pán Bůh vymyslel, když člověka na začátku stvořil. Vidíte tady ten vtip, který často ukazují manažerům, kteří se snaží pracovat, zajistit své rodiny a dosáhnout úspěchu. A to také on, ta myšlenka, která v něm stojí za tím důvodem, proč v současné době stále více výzkumu mluví o tom, že ještě nikdy v životě, nikdy v historii nebylo tak málo manželského sexu jako v současnosti. Jo, milenecký, internetový a jiný sex to lidé mají stále častěji. Ale manželský toho ubývá ve všech ložnicích. A tak sexuologové v současnosti bijí na poplach. A dnes se společně podíváme na jedno z témat, které je důležité pro porozumění toho, co se tak trochu děje a proto toto téma. Jak pornografie změnila sex?
A takový ten podtitul, který jsem tam zvolil, je A neb jak zneškodnit kokaj 21. století. Budeme mluvit o závislosti na pornografii, závislosti na sexu. Před vámi jeden ze známých českých odborníků, sexuologů, pan Weiss, profesor se Weiss. Ještě před nějakým časem, před několika lety, se objevil jeden z jeho výroků, kdy tvrdil, netuším, co to je závislost na pornografii. Stejně tak mám článek jednoho z dalšího odborníků, doktora Uzla, který říká, že závislost na internetu a pornografii v podstatě neexistuje. Je to zvláštní, jak kde čas, tito muži převlékají kabát a píší články o tom, jak všude ve světě se rozmáhá závislost na sexu a pornografii. Mluví se o tom, jak sexuální závislost začíná pomalu, ale lidsky jistě pohlcovat mnohé lidské životy. Možná bych měl říct něco málo k sobě, jestli jsem vůbec oprávněn mluvit tady k tomuto tématu. To první, co bych možná řekl, že mě aspoň trochu opravňuje mluvit o tomto tématu, je to, že jsem muž s fungující snad sexualitou. A tak jako muž musím toto téma řešit ve svém vlastním životě. Co udělat s těmi snímky, obrázky, filmy, které se nabízí všude možně, kam můj zrak pohlédne. Otevřu e-mailovou schránku a hned na mě vyskočí nějaká reklama. Současně jsem také více jak půl roku strávil přípravou jedné knihy o sexualitě. Pokud vás něco zajímalo více, je to vynikající kniha. Jmenuje se V zajetí pornografie. A je to kniha křesťanských autorů, lékařů, původně duchovních, kteří se sami zapotýkali se závislostí na pornografii. Tu knihu jsem připravoval k vydání do češtiny. A tak jsem musel zkoumat různé výzkumy, lidi, osudy, abychom tuto knihu mohli doplnit právě pro české vydání. Ale chtěl bych říct, že to, co vím primárně o pornografii, není zaprvé z knih a teorie, ale z reálného života desítek a stovek lidí, kteří často žijí dvojí život. Ten, který je vidět na první pohled, a potom druhý, který je soukromý, tajný, o kterých neví nikdo jiný, jen možná oni sami. Kromě své praxe lektora a konzultanta v oblasti manažerských dovedností pracuji také jako osobnostní kouč. Současně se věnují partnerskému a manželskému poradenství. V rámci této své práce někdy také koníčku naslouchám příběhům. Přiznám se, že některé ty příběhy nejsou vůbec jednoduché. Nevím, jestli mě nebudou stát mé vlastní manželství, ale když někdy o půlnoci nebo ve dvě nebo ve tři zazvoní najednou můj mobil, který zapomenu v ložnici, tak jenom slyším, jak moje žena silně vzdychá. Co to zase je? Já jí ujistím, že to není milenka. Stále mi věří, ale to jsou často moji klienti, kteří se mi zpovídají z toho, jak se jim podařil právě ten den. Vrcholoví manažeři z nejrůznějších společností. Pod sebou stovky lidí. Zvládají úspěch ve svém životě, kde vydělávají měsíčně miliony. A přitom v jejich životě jsou věci, které pro ně obtížné zvládnout. Jednou z těch věcí je často závislost na pornografii. A tak když se trošku více poznáme, tak jednou na těch setkání zazní toto téma. Nevím, co s tím mám dělat. Bere mi to stále více času. Jak je to možné? A tak se musíme domluvit na tom, že se mi budou zpovídat. Každý den, několik týdnů, několik měsíců. Jestli ten den se jim podařilo. Někteří z nich to mají tak, že pokaždé, když selžou, mi zaplatí podle toho, kolik berou, buď 100 korun nebo 1000 korun. To proto, aby podnítili nějakým způsobem na své kůži, pocítili nějaký další důsledek. Závislost na pornografii. Téma, o kterém kdysi dávno profesor Weiss řekl, nebo dávno před 5 lety, závislost na pornografii, nic takového neznám. Neexistuje. Možná zvýšená potřeba konzumace sexu. Dnes už tito pánové mluví zcela jiným způsobem. Už dříve mnozí vědci začali o pornografii mluvit jako o kokainu 21. století.
A my se dnes podíváme na to, co stojí za tímto zvláštním fenoménem. Něco, co původně bylo jako taková tajná závislost úchylka mužů, postupně se dostává do běžného života. Mužů, stále více žen, někdy i párů. Sexuální závislost začíná do značné míry pohlcovat lidské životy. Mám tady výrok jednoho profesora z univerzity v Melbourne. Jeden z profesorů, který se zabývá závislostmi, tak popisuje příběh muže, který začal jako úspěšný businessman, měl několik firem. Během několika málo roků se kvůli pornu na internetu během několika let dostal až do takové pasti, že totálně zkrachoval. Nakonec sledoval pornografii 12 hodin denně. Žil osamocen ve sklepě domu své matky. Když jsem se ho snažil přesvědčit, aby s tím přestal, ptal se mě znovu, a čím se tedy mám zabývat? Je to nemoc, šílená závislost, říká tento profesor. Odborníci, kteří se zabývají závislostmi, v současné době přemýšlí nad tím, jak to, že tento fenomén se začíná šířit po světě. Začíná tak nenápadně. Jak to, že se zjistilo, že dokonce zbavit se závislosti na pornografii může být těžší, než zbavit se závislosti na kokainu? K tomu si něco málo řekneme právě v průběhu tohoto vstupu. A přesto já bych na začátek nebo v tom úvodu chtěl přečíst text, kterým bych chtěl končit i tady toto naše společné uvažování. Je to text, který mluví o tom, jak Bůh vymyslel sex. Do jakého rámce ho dal, jak to udělal, aby to lidem fungovalo. Aby z něj měli potěšení, radost, uspokojení, vzájemné zblížení. Proto opustí muž svého otce i matku a přilne ke své ženě. A stanou se jedním tělem. Nakonec vám řeknu jednom výzkumu profesora Sternberga, který zkoumal 15 000 partnerů, manželských párů. A zkoumal vynikající páry a zkoumal to, v čem se odlišují od těch méně úspěšných. A výsledek jeho výzkumu byl v podstatě jako předkopírák tento biblický text. Ale to si necháme až úplně nakonec. Chtěl bych v této chvíli se podívat na některé aspekty závislosti na pornografii. Chtěl bych, aby to, co teď budeme uvažovat, nepřispívalo v žádném případě k nějakým zvýšeným pocitu viny, nějaké beznaději snad pro někoho, který s tímto zápasí. Ve skutečnosti každý z nás, kdo tady je, je důležité, aby si položil jednoduchou a přitom důležitou otázku. Jaký přístup ve svém životě budu mít k pornografii? Nepůjde totiž jenom o vás, ale v průběhu toho uvažování budu mluvit také o vašich dětech, které pravděpodobně budete mít, které už dnes začínají být zvláštním způsobem ohroženy, mnohem více než kdykoliv předtím. Pojďme si něco říci málo z faktů o věcech, které s pornografií a především internetovou pornografií se objevují. Znáte nějaké příběhy lidí, kteří se objevili ve sdělovacích prostředcích, o kterých se mluvilo v souvislosti s totální závislostí? Známý detektiv Mulder, Akta X. David Duchovny, který hrál hlavní roli v tomto seriálu. A před několika lety se objevila zpráva o tom, že naplno propadl internetové závislosti. Začal se léčit, ale jeho manželství nakonec stejně nebylo zachováno. V loňském a předloňském roce sdělovací prostředky plnila aféra muže, o kterém se učili děti na základní i střední školy. Takový charakter, tak má vypadat ušlechtilý muž. A nakonec se zjistilo, že jeho život se objevovaly tajná místa, o kterém nikdo nevěděl. Tiger Woods. Jeho sexuální aféry přišly svět více jak o 13 miliard dolarů. Nejdražší sexuální aférky všech dob. Když se vyčíslila ztráta firmám, které s ním spolupracovaly, jakou ztrátu prožili díky svým reklamám, které nemohli použít, díky tržbám, které neměli, tak se to vyčíslo na 13 miliard dolarů. A to se nemluví o tom, co ztratil on a co ztratila jeho rodina. Před nějakým časem se objevily tajné zprávy,
Tajné zprávy o tom, že se zjistilo, že členové burzovní komise ve Spojených státech sledovali pornografické weby, zatímco banky šly ke dnu. Vysocí činitelé, místo aby sledovali ty různé indexy a rizika, zjistilo se, že nakonec někteří z nich trávili celý den na internetu a zabývali se pornografií. Mám zde dokonce jeden výsledek, v některém se zjistilo, že dokonce jednomu zaměstnanci se podařilo obejít složité podnikové filtry, které mu více než 16 000krát zablokovali přístup na pornografické stránky. Zvítězil. Ale nakonec musel podat výpověď. Takových zpráv bude přibývat. Lidé, kteří zápasí. Australský podnikatel. Ale to nemluvím o mnoha dalších lidech, kteří jsou možná blíže okolo nás. Tím, jak pracují se svými klienty, tak velmi často a stále častěji se k tomuto tématu dostáváme. Obzvlášť lidé, kteří prožívají velké napětí, stres, pracují 12-14 hodin denně, domů přichází úplně vyprahlý. A tak je těžké prožít nějaké naplnění, vzrušení, nějakou energii. A tak hledají něco, co je nabudí. Ale výzkumy mluví o něčem jiném. Pornografie, internetové závislost, nepatří jenom sekulárnímu světu. Už před časem byl zveřejněn výzkum, že mezi americkými protestantskými duchovními je více jak třetina duchovních závislá na internetové pornografii. U nás se naštěstí tento výzkum dosud neprováděl. Jak to, že i duchovní, kteří svůj život tráví s božími věcmi, ale i někdy jejich život je podobný těm podnikatelům. Dlouhý pracovní den, 12, 14, 16 hodin. Člověk je vyprahlý. A tak snadno může zatoužit po něčem, co mě na chvíli přivede na jiné myšlenky. Po něčem, co mi na chvíli dodá energii. A tak jsme si všichni lidi podobní. Možná i vy máte to dost ve škole. Dívka vám dala košem a zrovna jste neudělali zkoušku, jak přijít na jiné myšlenky. A přitom je to tak snadné. Jeden jediný klik vás dělí od chvíle, kdy můžete naplno zapomenout. Ale to není jenom záležitost mužů a chlapců. Co je to, co se rozmáhá mezi dámami z vyšší společnosti, nižší společnosti, ale i studentkami? Víte, na čem jsou často stále více závislí? Na erotickém četování. Muži a ženy jsou jiní. Každý z nich hledá nějaké jiné stimuly a jiné impulzy. A tak se v poslední době mluví, že stále více žen začíná být závislých. Na četování, dopisování, s přáteli, virtuálními, kde se vyměňují stále větší něžnůstky. Četování, které někdy nemůže skončit. Pojďme se podívat na některé z dopadů, které se objevují na dlouhodobé vztahy. Možná bych nejdříve mohl říct několik málo faktů o pornografii. Jen Američané si každý den půjčí, víte, kolik milionů pornografických filmů? Jaké číslo byste řekli, že to může být? Více jak 800 milionů pornografických firmů, což je více jak pětina z celkového obratu zmírajících videopůjčoven. Čísla nejsou přesně známá, ale více jak 80% mužů ve věku od 18 do 35 let navštěvuje každý měsíc některou více než ze 70 tisíc webových pornostránek. Každý rok pornoprůmysl vytvoří více než 11 tisíc filmů. Víte, kolik filmů se natočí každý rok v Hollywoodu? Je to pouhých 400. To je rozdíl. 11 tisíc a 400. Výzkum z Melbourne také odhalil poprvé, jaký vzorek mužů má s pornografií největší problém. Teď se ale dívám na zvláštní věc. Nevím, koho je tady víc, mužů nebo žen. Tady v té středové části mám ten pocit, že žen. Na balkóně mužů. Možná. Nevím, co z toho mám vyvodit, ale
pro všechny. Nejdříve bych se zaměřil na některé důsledky, které může mít pornografie především na oblast dlouhodobých vztahů. Muži, porno a vztahy a potom se podíváme na oblast žen. Zjistilo se, že muži, kteří konzumují porno ve velké, mají tendenci postupně hodnotit své skutečné partnerky jako méně atraktivní než muži, kteří se pornu vyhýbají. A tady bych vás chtěl postupně začít zatahovat do diskuze. Proč myslíte, že tomu tak je? Proč chlapci, muži, kteří mají tendenci čas od času se připojit k internetovým pornografickým stránkám, mají tendenci hodnotit své skutečné partnerky jako méně atraktivní? Neustálý výběr, která je lepší. Vzpomínám teď jednoho manažera, kterým jsem dlouho pracoval v coachingu. A po několika měsících přišli na přetřes jeho životní vztahy. A v podstatě po třech měsících práce mi řekl, že to, proč za mnou přišel, nebyla jeho práce, že tu nějakým způsobem zvládne, ale že to nejdůležitější jsou jeho vztahy. A že tři měsíce si mě chtěl otestovat, jestli ke mně může mít důvěru. A potom začal mluvit o tom, že má problém. Když má svoji partnerku, tak neustále ji porovnává s několika dalšími. A když je s ní, jako by mu hlavou běžely další filmy. Ženy, které kdy viděl, které si vybíral a pořád hodnotí. A v té chvíli jeho vzrušení opadá. Není schopen téměř ničeho. Mnozí z těch, kteří se stali závislými na pornu, se při reálném sexu stali téměř impotentními a téměř neuspokojitelnými. Mají-li si potom vybrat mezi skutečnou nahouženou v posteli a pornem online, volí druhou variantu. To není něco z časopisu, to je to, co často zažívám ve své kanceláři. My muži jsme zvláštním způsobem orientovaní. Jak dámy jsou muži orientovaní? Především vizuálně. Koukaj, vidí, přichází stimulace. Pánové, jak jsou zase orientovány ženy? Slova, to, co slyší, pánové, kteří máte obzvlášť hluboký hlas, můžete u žen velmi dobře bodovat. A především tehdy, když mluvíte velmi klidně, potichu a s jistotou. Zjistilo se, že velké množství žen to uklidňuje, způsobuje jim pocit až hrůstajícího vzrušení. Vy, co máte vysoké hlasy, zase můžete útočit na jiné stránky. Víte na jaké? Doteky, pohlazení. Každý z nás, muži i ženy, jsme stimulováni jiným způsobem. A právě to je to, jak pornografie byla speciálně vytvořena pro muže, aby dráždila, stimulovala jenom jednu část, která je ale pro blízké intimní soužití mezi ženou a důležité. Ale čím více častěji se muž vystavuje této jednostranné stimulaci, tak jakoby odumíraly ty další části, které Pán Bůh dal našim tělům, naší duši, naší mysli, naší fantazii. A to je důsledek, který vidíme před sebou. Páry, ve kterých muž a stále častěji dnes už i žena sledují určité množství formátu, nemusí být velké, téměř vždy později udávají velmi neuspokojivý sexuální život. To, co je zvláštní, myslíte si, že se to pozná na začátku? Představte si, často za mnou přichází manželské páry, kterým to třeba tak úplně nefunguje. A dopustil jsem se kdysi dávno jedné největší profesionální, a dnes už i vím, že duchovní chyby. Přišli za mnou dva hluboce věřící křesťané. Ne úplně nejmladší. Ale ten muž měl problém. Nedokázal se vzrušit se svojí manželkou. A ta chodil na terapii, chodil na sexuologii. A tam mu dva, nakonec i tři sexuologové poradili, ať tedy zkusí filmy. Erotické, lehké, pornografické. A teď za mnou přišli. Já jsem nejdříve se snažil určitým způsobem vést k tomu, co je možné určitým způsobem dělat. Jakým způsobem jinak se zaměřit na vzájemnou stimulaci. Ale dělali, co dělali, tak ten muž říkal, že to nefunguje. A zůstala mu rada jeho sexuologu. A tak, aby nebylo riziko příliš velké, tak jsem doporučil takové lehce erotické
partnerské filmy. Dodnes si to vyčítám. Ne proto, že by primární hřích a vůbec hřích byl tak v tom dívat se na nahé tělo. Možná ani není hříchem to dívat se na těla v intimním spojení. Ale víte, co je největší problém? Čím se nechávám vzrušovat? Co používám pro svoji stimulaci? A čím víc pracuji s lidmi, tak si uvědomuji, jak je úžasné, jak to Pán Bůh vymyslel. Dal muže a ženu, aby se těšili především sami sebou. Aby stále znovu objevovali, čím si mohou navzájem víc tříc. A tak jakékoliv tyto vnější pomůcky je vlastně z dlouhodobého hlediska odvádí od vzájemné inspirace a od skutečného řešení jejich problému. V posledních 5 letech se závislost na pornografii a internetovém seznamování objevuje jako důvod k rozvodu až ve 20% případů. Když bych se ještě dál podíval na některá shrnutí, nejenom na vztahy, ale i na duši a na takovou tu duševní oblast má pornografie závažné důsledky. Zjistilo se, a to především vědci, kteří v nedávné době zkoumali obrovské množství mužů v Austrálii. Hledáte-li na internetu sex, můžete nakonec dají depresi. A čím víc se věnují lidé této oblasti, tím těžší ta deprese bude. Průzkum vědců z této jedné z Melbourneských univerzit poprvé vůbec vrhl také světlo na typy mužů, kteří internet k sexu často využívají. Dívejte se na to nové zjištění. Má se jednat především o muže s dobrým vzděláním mezi 18 a 80 lety. Takže to je nám novinka. Mnozí z nich nakonec se sexem na internetu trávili 10 i více hodin týdně. Chtěl bych v této chvíli se podívat aspoň v malých okrajových souvislostech na dopad na dlouhodobé vztahy u žen a dívek. Možná ještě, než vám tam dám výsledky některých výzkumů, tak se zeptám možná i vás. Máte své známé, máte kamarádky, čtete tisk, sledujete zprávy. Myslíte si, že pornografie dnes má vliv i na ženy a dívky? A pokud ano, a pokud si myslíte, tak jaký? Chtějí vypadat líp? Jak chtějí vypadat? Tam slyším sexy, možná jak ty modelky v těch erotických filmech. Jaký další vliv to může mít? Prosím? Anorexie. Trend stále větší štíhlosti, i když to nebude pravděpodobně způsobeno pornografií. Jaký to další vliv může mít? Že nebudou dost dobré. A tady bych řekl, že to je možná přímo klepnutí na hřebíček. Mluví se o tom, že dnešní čtyřicátnice jsou možná poslední generací. A to jsou poslední výsledky určitých výzkumů v této oblasti, která pociťuje s jakousi sexuální důvěru a jistotu, že mají co nabídnout. Díky pornu, které je dostupné pro muže 24 hodin denně, má v současné době vzrůstající počet mladých žen pocit, že pokud nenabídnou něco speciálního, nebudou svému partnerovi stačit. Najednou zjišťují, že pro mnohé muže nahota už sama o sobě není dostatečně silným stimulem. Dámy, měli byste být pevné, opálené, na všech místech těla, žádné bílé flíčky, pokud možno zvětšená prsa, dokonale nalíčená, a pak třeba z oblečení do mini a s práskajícím bičíkem v ruce si na partnera počkat v jeho kanceláři. Tak, jak to navrhují některá. Víte, co mě ale překvapuje? Jak s těmito radami častěji přichází i ženy. Protože jsem se rozhodl, že chci přispívat do jedné rubriky na internetu o vztazích, tak jsem se díval, jaké redaktorky, které tam dopisují, dávají doporučení. A jedno z nich podobného typu dala žena. Ženy stále znovu hledají způsob, jak získat muže, jak je nabudit, jak v té velké konkurenci můžou oni získat prim. A de facto se učí z pornografie. A my si za chvíli řekneme, jaké to ale má důsledky především pro ně. Jaké důsledky to může mít
pro muže. Zjistilo se, že záplava porna má nakonec na svědomí alarmující snížení mužského libida vůči skutečným ženám a její hodnocení většiny žen jako stimulačně nedostatečně uspokojivých. Přátelé, to je něco, co se mi stále častěji objevuje na poradenství. To není něco, co je vyčteno z nějakých výzkumů. To je něco, co stále znovu zjišťuji. Jak to mám udělat, když s ní chodím nějaký čas, ale potom všechna ta fascinace je pryč a já chodím po ulici a stále znovu srovnávám. A v hlavě mě běží snímky. Co s tím mám dělat? Víte, jak dlouho trvá, než se člověk zbaví závislosti na pornografii? Jak myslíte, že to dlouho trvá? Tady slyším celý život. Samozřejmě, my se nedostaneme teď k tomu všemu, co s tím, ale závislost na pornografii má všechny rysy jiných závislostí. Ale my si potom ještě řekneme, že závislost na pornografii z poslední výzkumu má ještě závažnější důsledky. Léčí a odstraňuje se ještě hůře než závislost na některých opiátech a návykových látkách. Řekneme si, proč tomu tak je. Pojďme se podívat ještě o kousíček dál. Nevím, jestli jste se dozvěděli, nebo jste někde zaslechli, že mezi ženami, dívkami, heterosexuálními ženami se v poslední době stále více objevuje lesbický sex, lesbické experimentování. Setkali jste se s tímto někdy? A tady je zvláštní otázka, proč tomu tak je. Hledají se nejrůznější důvody, proč se právě toto děje. Někdo by možná mluvil o zvráceném světě, křesťané by byli na poplach. Ale na druhé straně zde můžeme vidět jakýsi logický důsledek. Představte si muže, kteří svoji inspiraci pro sex hledají především na internetu. Především v pornografii. Jaký obrázek si takový dospívající teenager udělá o tom, jak vypadá správný sex? Jaký obrázek si udělá? Teď se pravděpodobně asi nikdo z vás nezvedne ruku a nepopíše o tom, jak vypadají ty jednotlivé kroky toho, jak vypadá správný sex. Ale vzhledem k tomu, že většina dospívajících se připojila, tak tam to zjistí naprosto jednoznačně. Já teď na tomto místě nebudu popisovat to, co tam uvidí. Ale mladý muž si udělá představu. Takhle vypadá sex. A potom to zkusí. Možná i ten křesťan, který nikdy předtím s nikým sex neměl a po svatbě má sex se svojí milovanou ženou. Ale někdy dříve předtím hledal inspiraci. Tak si vzpomene na ty příběhy, které viděl. Ale potom časem zjistí, že ono to tak úplně nefunguje. A ženy zjišťují, že to, co jim muži nabízí, často není to, co jim plně vyhovuje. A tak se zjistilo, že některé ženy rezignují postupně na potěšení z muži. Je to samozřejmě jen jedna malá věc. Ale kdo více může porozumět ženskému tělu, tomu, co žena potřebuje, než jiná žena? Vždyť to vnímá a cítí stejně. Přibývá počet žen, které nachází naplnění z muži. Prostě proto, že muži hledali inspiraci o tom, jak vypadá sex. A hledali ho tam, kde se nemluví o skutečném sexu. Hledali ho tam, kde je sex vytvořen především pro takovou tu povrchní mužskou hlubinou, třeba bych řekl, ďábelskou sexualitu. Ta, která je stimulovaná pouze vnějšně. Ta, která je založena na tom, že člověk, muž musí jít pořád dál, aby jeho stimulace byla pokročila. A je to jeden z důvodů, proč pravděpodobně přibývá i ženských projevů lesbicismu. Ale je zde ještě jeden takový důvod, anebo spíš důsledek, který se děje. Dříve některé věci v oblasti sexuality byly tabu. Lidé byli přesvědčeni, věřili, že něco je správné, něco je nesprávné, něco je hříšné a něco je čisté. Víte, co dělá internet se sexualitou? Co dělá internet se sexualitou? Najednou během několika minut lidé mohou vidět, co vše je možné. A přímo to vede k jakémusi legalizace některých tabu, které se objevují. A tak
lidé potom ve svých vztazích chtějí vyzkoušet všechno, co viděli, všechno, co zažili. Mám zde jeden z posledních výzkumů z New Yorku, kde se zkoumalo tisíce mladých teenagerů. A tak se zjistilo, během 5 let došlo významnému nárůstu experimentování s osobou stejného pohlaví. Každý 10. teenager vyzkoušel sex s osobou stejného pohlaví. To, co by se dříve zdálo nemožné, nepřirozené, tak najednou začíná být lákavé. Vždyť je to přece normální. Teď už přece Lucie Bílá kdysi dávno zpívala Láska je láska. Muži s ženami, kluci s klukama, holky s holkama. A nenápadně postupně v hlavě se vytváří nová norma. Krůček po krůčku. Naprosto nenápadně. Tady bych chtěl zmínit děti a pornografie. Jeden z velkých výzkumů, který proběhl v poslední době, vypovídal o tom, že průměrný věk, kdy dítě vidí první péčko, se podle některých výzkumů snížil z 11 na 9 let. 65% puberťáků a 46% puberťaček uvádí, že si jejich kamarádi pravidelně stahují porno. A jsou to obrazy, které působí. Jsou to vlivy, které postupně utváří. A tady se dostáváme k tomu tématu, který jsem zvolil pro tento vstup dnes večer. Jak pornografie změnila svět. Dnes už věci začínají mít konkrétní odpovědi na tyto otázky. Mně se nesmírně líbí ten biblický obraz, který se často ve Starém zákoně objevuje, a především v těch starých překladech. A poznal Abraham nebo Adam svoji ženu. Líbí se mi ten obraz. Jakoby Bůh dal sex jako něco, co je učeno k postupnému poznávání. Možná poprvé to nebude dokonalé. Možná při svadební noci pany a pany nakonec po té únavě k žádnému skutečnému sexu nedojde. Ale oni mají před sebou ještě tisíce dní a nocí, aby mohli objevovat, jak to funguje. Nemusí hned při prvním sexu prožit intimní styk, orální sex. A teď bych mohl pokračovat ve všem tom, co může být součástí úžasného manželského sexu. Mají na to celý život. Aby se stále znovu a znovu poznávali. A možná to je nesmírně důležitým fenoménem k tomu, aby jeden druhému nezevšedněli. Proto se mi líbí ta myšlenka mít sex s jedním partnerem. Pro toho, koho se rozhodnu. S tím, kterého si zvolím pro své manželství. Protože díky tomu nemusím porovnávat. Nemusím mít obrazy jiných lidí, které srovnávám s tím, kterého právě mám. Že po 20-30 letech manželství můžete mít dokonce lepší sex než někdy na začátku. Jak je to možné? Dříve se myslelo, že prostě zamilovanost do 3 let skončí a někdy do 1,5 roku a někdo, když už se bere, tak už je zamilovanost pryč a do důchodu daleko, ale zjistilo se, že ty nejlepší páry objeví zvláštní věc. Mohou se poznávat stále dál. Jejich vzrušení se může prohlubovat. A možná už to není to mladické každý den a každý večer, co bylo někdy na začátku. Ale je to stále hlubší, stále uspokojivější. A to tím, jak objevovali hloubky svého vztahu. Jak byli ochotni hledat, objevovat a poznávat se stále víc. Jak ještě dál mohla pornografie změnit sex? Prvky násilí, bičík. Až budete v manželství, budete mít jednoho partnera, budete možná objevovat stále nové způsoby, čím si opepřit sex. Já jsem bičík ještě nevyzkoušel a vůbec mě neláká, to se přiznám. Ale zjistilo se, že lidé, kteří holdují pornografii, ať už jsou to muži nebo ženy, zvláštním způsobem jakoby potřebovali stále vyšší dávky. Právě profesor Weiss před časem říkal, že nemá tady tuto zkušenost. Že se s tím nesetkal a dnes už by znovu musel změnit svůj názor.
Zjistilo se, že lidé, muži, kteří konzumují pornografii, tak právě proto, že zde je především ta vizuální stimulace, tak potřebují jakoby pořád větší dávky, podobně jako u drog. A potom už jim nestačí pouze stejné podněty ke vzrušení a sexu. Potřebují jít stále dál, stále hlouběji. A tak už není problém, i heterosexuální muž a klidně i žena najednou může mít homosexuální styk. A to ten ještě, kteří před mnohama lety trpěl homofobii, jenom když se otřel o nějakého muže v tramvaji. Když dostanete se na určitou úroveň potřeby podmětů nebo na určitou úroveň zrušení, tak už je vám jedno, kam zastrčíte určité části svého těla. To jsou důsledky v tom tragickém důsledku toho, co dokáže udělat jakási závislost. Dříve se lidé domnívali, a především ti, kteří pornografii kritizovali, že lidé, kteří se zabývají pornografií, tak se stanou nějakými sexuálními monstry, které budou chtít sex se ženou chtít stále znovu a znovu. A myslelo se především muži. A zjistilo se, že tomu tak naopak vůbec není. Čím více je těch vnějších stimulů, tak jakoby ta skutečná mužská touha se svým dlouhodobým partnerem klesá. Já jsem slyšel, a tady jsem si vybral i takovou zvláštní zprávu nebo záznam jedné publicistky, autorky Noemi Wolf. V jednom ze svých článků uvádí krásné porovnání. Píše, jak jela navštívit svou přítelkyni, která se provdala do Jeruzaléma. A tam se nakonec stala se ortodoxní židovkou. Provdala se za žida, a nakonec i ona se stala ortodoxní židovkou. Když tato publicistka ji po letech viděla, její kamarádka už nenosila džíny a sexy nátelníky, ale měla dlouhou sukni až úplně po zem a šátek na hlavě. Noemi se s tím nemohla smířit, zvláště proto, že ta její přítelkyně měla nádherné dlouhé vlasy úplně až k pasu dolů. A tak se na ní obrátila, to chce jí říct, že už nikdy se nemůžu dívat na tvoje nádherné vlasy, dobírala si ji. Klid, s kterým její přítelkyně odpověděla, ji vyrazil dech. Ne, jen můj muž. A potom ta publicistka píše, ten klid mé kamarádky vycházel z její sexuální sebedůvěry. Provázela mě totiž svým novým domečkem. Ukázala i ložnici, ozdobenou orientálními vyšívkami a koberci, kterou sdílí jen se svým mužem. Dokonce ani děti do ní nesmí. Noemi o svém dojmu napsala. Sexuální intenzita ve vzduchu v tomto domě byla téměř archaická a neodolatelná. Bylo to tak soukromé. Cítila jsem erotickou intenzitu hlubší než u kteréhokoliv volnomyšlenákářského západního páru. Říkala jsem si, že naši manžele vidí nahaté ženské skoro každý den. Její muž z jiné ženy neuvidí dokonce ani vlasy. Jak ta si před ní musí připadat sexy. Možná to není rovná recept do našich dnů a do našich okolností, ale sex zbavený tajemství. Nahota, zbavená svého tabu. A muž ztrácí svoji mužnost. Žena ztrácí svoji moc. Ztrácí svoje kouzlo. Chtěl bych se teď podívat na další oblast, protože se dívám na čas, který nás neúprosně žene k druhé části nebo poslední části našeho povídání. Chtěl bych se podívat na to, čím to je, že pornografie, obrazy, snímky může mít tak obrovskou moc. Proč se pornografií začíná říkat kokain 21. století? Něco, o čem se začíná mluvit, kdy v laboratořích Sony se začínají vyprávět, vyrábět a vyvíjet nejrůznější přístroje, které můžete připnout na své ruce, na své nohy, na svůj mozek i na některé další části svého těla. Aby tak tyto firmy byly připraveny pro sex 21. století. Virtuální sex. Sex s počítačem. Sex, který naprosto dalším způsobem promění lidskou sexualitu. Obrazy. Proč kokain 21. století začíná být něco, na co psychologové a dnes už i sexuologové začínají stále více upozorňovat?
Pojďme se podívat na to, když jsme si řekli, jak se posunul věk prvních zážitků s pornografií u dětí. Z 11 na 9 let. Jeden z význačných psychologů, který se zabývá funkcí mozku a také takovým tím podvědomým naprogramováním, říká na základě svých výzkumů, že vzpomínky na zkušenosti z momentu silného emočního nabuzení, mezi které může zvláště u dětí patřit i sexuální vzrušení, jsou do mozku otištěny speciálním hormonem, epinefrinem. A tyto vzpomínky je velmi obtížné vymazat. Určité emoční nabuzení. Chtěl bych říct, že toto emoční nabuzení to nemusí být jenom v rámci sexuálního vzrušení. Proto hádky, které zažívají děti se svými rodiči, ten pocit strachu, úzkosti, toho ohrožení, napětí, které prožívají, to patří také k tomuto nabuzení. A proto tyto chvíle, tyto okolnosti dokáží ovlivňovat děti celý život. Jsou jakoby navždy zapsány v určitých obrazech. Ale sexuální vzrušení, to má ještě zvláštní moc a kouzlo další. Sledování pornografie může u diváka vyvolat touhu po opakování těchto zážitků. Jinými slovy, dokáže perfektním způsobem vytvořit Pavlovův reflex, ale na zvláštní chemické úrovni, obzvlášť potom u dětí. Jinými slovy, podmiňuje u lidí návyky na to, co jim způsobuje jisté uspokojení. U lidí, kteří si zvykli na jakési vzrušování prostřednictví vizuálních obrazů, potom obtížně mohou najít radost a uspokojení jiným způsobem. Láska někdy bolí. Utvořit dlouhodobý partnerský vztah. Vytvořit skvělý sex mezi partnery, a to klidně i mezi křesťany, není jednoduché. Je to cesta objevování, hledání, experimentování. Cesta tajemství, někdy radosti, někdy smutku a pláče. Je to cesta láska, tak jak je tady vyjádřena, která někdy bolí. Ale lidé, kteří mají odvahu a ochotu jít po krůčcích, nechtít všechno hned, nechtít všechno zjednodušenou formou, mohou dojít podstatně dál. A tady bych chtěl upozornit, pro každého z nás je to totiž výzva, primárně pro muže a stále víc pro ženy a dívky. Chtěl bych se podívat na to, proč právě pornografie má tak obrovskou moc. Proč dnes se dokonce mluví o tom, že může mít větší dopad než některé jiné drogy? Proč je pornografie nazývána novým kokainem? Chemikálii, jako je kokain, je totiž možné ze svého systému dostat a postupně se očistit. Ale zjistilo se, že pornografické obrázky, které se jednou dostanou do jakýchsi otisků našeho mozku, zůstávají pravděpodobně v našich neuronálních spojeních navždycky. Pornografie na rozdíl od jiných závislostí dokáže tím, že často následně vede k masturbaci, v mozku uvolnit jakési přirozené opiáty. To totiž neumí ani heroin. Dnes se těmto látkám začalo říkat erotoxiny. Obrazy, které jsou uloženy v neuronálních spojeních. Za určitých okolností jsou tyto obrazy znovu zpětně vyvolávány. A jako vedou k organismu i k jakémusi opakování. A to je jeden z důvodů, proč už dnes Radim Uzel, profesor Weiss, také mluví o sexuálních závislostech a závislostech na pornografii. Dnes obrací své pláště a potíhou faktů mluví jinými tóny. Chtěl bych teď ukázat takovou tu pozitivní stránku, která na druhé straně může s tímto poznatkem být zjištěna. Chtěl bych ukázat ještě trošku hlouběji to, v čem vlastně spočívá ten negativní vliv obrazů, které pornografie přináší. A na druhé straně, jak to může ukázat jakousi pozitivní cestu, jak s tímto zápasit. Jak zápasit i s mnoha dalšími oblastmi v našem životě. Už parafráze toho biblického textu, na co se člověk dívá, tím se stává, nebo proměňujeme se v to, na co hledíme, tak ukáže, že někde v nás, v našem mozku, jsou zakomponovány zvláštní psychologické neuronální souvislosti.
Nevím, jestli jste se někdy seznámili s výzkumem, který byl zveřejněný v jedné z poslední době. Ve své práci často pracuji s lidmi, kteří chtějí změnit svůj život. Místo toho, že jsou líní, chtějí být aktivní. Místo toho, že mají strach, chtějí být odvážnými. Místo toho, že mají strach na veřejnosti, se chtějí naučit řečnit před stovkami lidí. Možná to znáte, jsou lidé, kteří by nikdy nešli sem dopředu se pomodlit. Modlí se, modlí a stále nic nepomáhá. Pán Bůh dokáže pomoct ve všem. Ale dal do našeho mozku určité nástroje, které můžeme používat. A jeden z nich právě souvisí s tím, jakým způsobem se měníme a jakým způsobem se učíme. A tady bych vám chtěl ukázat právě tuto vědeckou informaci. Díky ní si odpovíme, proč právě pornografie má tak obrovskou moc, obzvlášť ta, která je dělána prostřednictvím vizuálních věhů. A potom si také ukážeme tu pozitivní stránku, jak můžeme postupně přeprogramovat svůj mozek i v jiných oblastech života. Jeden z autorů řekl, moudrost je vědět, co máme dělat. Cnost je to, když to skutečně děláme. Pro mnoho lidí není největší překážkou to, že by nevěděli, co mohou dělat, ale je obtížné udělat určité změny. Mnozí z nás známe určité prvky toho, co vede ke štěstí, co je dobré, ale někdy je velmi těžké udělat konkrétní změny. A tady bych vás seznámil s výzkumem, který mě osobně otevřel v oči v tom, jak některé věci se v našem životě dostávají do našeho života a jak zase je můžeme odstranit. Kdybyste měli říct, jak se člověk učí. Nejpřirozenější způsob učení. Příklad, a tady jsem se slyšel, nápodoba. Vzpomeňte si, jaké to bylo, když jste byli malými dětmi. To už si nespomenete. Byli jste takový ty zvířátka, co po čtyřech běhají, jo? A teď najednou jste se koukali nahoru, a viděli jste takový dvě zvláštní postavičky, to je tatínek a maminka, jste se později dozvěděli, kteří to dělají jinak než vy, chodí po dvou. Stále jste se na ně dívali a tak někde v tom mozku, přestože jste to rozumově nedokázali vysvětlit, tak vás něco volalo k tomu, abyste to napodobili. A tak jste se vzali za postýlku a snažili se vyškrábat nahoru. A tak se to dělo stále dál a dál, až jste se naučili chodit. Potom máma říkala, máma, já jsem máma. A děťátko časem, máma, máma, táta. Nápodoba. Tak jsme se učili, když jsme byli malí. Teprve nedávno, když vědci zkoumali lidský mozek, tak zjistili, že je to ten nejpřirozenější způsob učení, který nám zůstává navždy, celý náš život. Učíme se nápovědou. A tady nápodobou. A tady se už možná dostáváme k tomu, proč má pornografie takovou moc. Něco vidíme, vidíme stále a znovu. A někde do mozku se nám zapisují obrazy, jak se věci dějí. Lidé se učí pozorováním, nasloucháním a potom následným experimentováním. Nejprve něco pozorujeme, promýšlíme a pak to vyzkoušíme. A právě tento proces probíhá neustále. Proto se neustále opravujeme, zlepšujeme, až věc dokonale zvládneme. Z toho vyplývá jednoduché východisko. To, čemu se věnujeme, to, co napodobujeme, to, co vidíme, to roste. Možná vzpomenete si na jeden z biblických textů, který přímo o tomto mluví. On mluví o naší pozornosti. Vzpomenete si na ten biblický text. Zaměřte všechnu svoji snahu na to, co je dobré, čestné, mohli bychom parafrázovat, krásné. Základním krokem přirozeného učení je uvědomění si. Velmi přirozeně směřujeme k tomu, co si uvědomujeme. Co je jakýmisi obrazy, které proudí v naší mysli. A právě tato myšlenka má hluboké dopady pro snahy změnit jakoukoliv věc v životě, včetně dosahování jakýchkoliv lepších výsledků. Stáváme se, ani si to uvědomujeme, postupně tím, čeho si všímáme. Čím více si něčeho všímáme, tím více se to zapisuje do neuronálních spojení v našem mozku. Tím více si to uvědomujeme. A tím je pravděpodobnější, že náš mozek bude stimulován k tomu, abychom to, co vidíme, to, co máme před očima, také napodobovali. Tak je stále pravděpodobnější, že se takovými nakonec staneme.
Jeden z průzkumů, který byl pro mě tak trochu šokující, přímo zkoumal podstatu tady tohoto zvláštního učebního procesu. Byl to průzkum, který zkoumal několik stovek lidí, kteří se rozhodli provést ve svém životě jednoduché, ale důležité změny. Ti lidé byli rozděleni na dvě stejné poloviny. Každá skupina prošla procesem, kdy si vyjasňovali, co vlastně chtějí změnit. Ať už to bylo, že chtějí lépe se naučit plánovat čas, že chtějí začít cvičit, že chtějí v něčem změnit kvalitu svého života. Každá z těchto dvou skupin obdržela odlišné metody, jak měli tu svoji změnu udělat. První skupina si měla stanovit konkrétní cíle, například 3x týdně běhat, jíst 10 týdnů jen zdravé věci, vytvořit si návyk systematického plánování a tak podobně. V této první skupině byli lidé vyzváni, aby si své cíle zapsali a aby je po dobu 12 následujících týdnů pravidelně jednou týdně vyhodnocovali. Představte si, chcete něco změnit. Dáte si cíl, ten cíl si napíšete a na konci každého týdne v pátek večer před sobotou, abyste se mohli radovat ze svého díla, svůj cíl vyhodnotíte. Kdo to tak dělá? Dáte si cíl, máte ho napsaný a každý pátek večer před sobotou, tak jak Bůh se ohlédl, podíval na své dobré dílo, vyhodnotíte, co jste udělali. Nikdo to nedělá, to ještě máte to nejlepší před sebou. Zjistilo se, že ti lidé se skutečně měnili. Ale ta druhá skupina dostala jinou metodu. Měla usilovat o změnu pomocí metody zdánlivě primitivní pro malé pionýry nebo skauty dnes už. Byli vyzváni, aby vytvořili jakousi malou kartičku. A na tuto kartičku měli konkrétně, velmi konkrétně napsat tu změnu, o kterou usilují. A potom byli vyzváni, aby tuto kartičku nosili neustále sebou v peněžence, v diáři, u mobilu. A na tuto kartičku, aby se po dobu 12 týdnů 10x až 20x za den minimálně podívali. To znamená, si ji přečtou a podívají se na ní. Chtěl bych říct, že v této skupině byli vysokoškolští studenti, lidé, kteří měli titul předejménem, titul za jménem, i docela prostí lidé. Otázka pro vás. Když si přečetli tu kartičku, 10x až 20x denně v tom výzkumu bylo, aby si znovu připomněli, k čemu se zavázali, měli to mít před očima. A teď se vás zeptám, která z těch skupin si myslela, myslíte, že byla v dosahování svých cílů, výsledků úspěšnější? Druhá, a teď mi řekněte proč. Měli to před očima. Stále znovu a znovu. Jak je to možné? Jenom si to přečtu 10x, 20x za den. Dostanu to do očí. To je přesně to, jak funguje náš mozek. Co máme před očima? To přímo iniciuje naše mozkové buňky, které mají schopnost učit se nápodobou. Co mám před očima? Mě vede k tomu, abych začal experimentovat. A postupně se vytváří jakýsi návyk, nejdřív mentální, vizuální představa, která mě vede k tomu, abych v praxi zrealizoval to, co mám před sebou. A tady se zjistilo, že po 12 týdnech vykazovali pokrok obě skupiny, ale ta druhá byla 3x úspěšnější než ta první. A to je síla toho, na co se díváme. Změna nastala, protože dané věci věnovali tito lidé pozornost. Čím víc něčemu věnujeme pozornost, tím více měníme. Obrazy, které se vtiskují mezi naše neuronální spojení, postupně vytváří jakousi mapu naší reality. Tím, na co se díváme, v to se postupně proměňujeme. A to je princip učení. A to je také princip toho, proč pornografie má takovou sílu. Postupně se proměňujeme v to, na co se díváme. Proto pan doktor Uzel ani Weiss neměli pravdu. Neznali tento fenomén. Byli pouze sexuologové. Nebyli ani psychologové, ale ani duchovní, kteří už dávno stejně tak jako by v Biblii napsáno, na co se díváš, tím se postupně stáváš. Změna nastala, protože dané věci věnovaly svoji pozornost. Co se tedy dovídáme z tohoto průzkumu? Už jen to, že na něco neustále myslíme a zaměřujeme na to svou pozornost, vede k podstatným změnám. Přirozeně se učíme tak, že si něčeho všímáme a pak to zkoušíme. Tak jsme se například naučili mluvit či chodit.
Pokud se na něco soustředíme a neustále si to připomínáme, je to ten nejpřirozenější proces učení. Hledíme na něco, co máme často před sebou. A něco v nás vede k tomu, abychom experimentovali. Tímto způsobem dosahujeme změny. Negativní i pozitivní v našem životě. Děti, které už od 9 let dnes sledují pornografii. Jaká neuronální spojení se vtiskují do jejich mozku. Za 20-30 let, až budou se svými partnerkami a partnery, budou mít před sebou určité obrazy. Dnes se ještě neví, co to udělá s lidskou sexualitou. Ale ve vývojových kancelářích a týmech předních elektronických společností se různí lidé, kteří se zabývají kybernetikou, také zabývají předpovídáním toho, jak lidé budou reagovat. A už dnes předpovídají to, že část lidské sexuality se změní. Známý miliardář Warren Buffett v jiné souvislosti řekl něco, co je velmi pravdivé. Řetězy návyku jsou příliš lehké, aby je bylo cítit, ale příliš těžké, aby se dali lehce rozseknout. Zabere 20 let, než si vybuduješ svoji reputaci a 5 minut, než ji zničíš. Když se nad tím vážně zamyslíš, budeš dělat věci jinak. Co jsem chtěl sdělit tím krátkým vystoupením s názvem Jak pornografie změnila sex? Chtěl jsem ukázat, jak obrovský vliv má to, na co se koukáme. Pornografie je ve skutečnosti nebezpečí, které hrozí každému z nás. Když jsme mluvili o vizuální stimulaci žen, tak je zvláštní, že určitým způsobem se mění i vnímání dívek, mladých žen. A podle výzkumu i oni se pornografii věnují v menší, ale stále vzrůstající míře. Něco se děje, jako by ta ženská sexualita se v něčem přibližovala té mužské. Ale to vůbec neznamená, že je to něco, co přispívá k vzájemné spokojenosti mezi mužem a ženou. A tak bych vás chtěl inspirovat k tomu, aby až budete uzavírat své vztahy, manželství, začnete chodit se svým chlapcem nebo dívkou, tak jste o to více přemýšleli nad tím, jakého sami sebe chcete tomu druhému věnovat. Sex považuji za jeden z nejkrásnějších darů, který Pán Bůh člověku dal. Někdy mě tak trochu mrzí, že sex v nebi nebude. Aspoň tak, jak to Pán Ježíš vyjádřil. Ale vždycky si potom řeknu, když Bůh vymyslel sex a je tak skvělý, tak ona si vymyslí ještě něco lepšího, než je ten sex. A to bude v nebi. Ještě lepší extázi, ještě lepší vášeň, protože sex je jenom jedna dimenze lidské vášně. Bůh nás stvořil jako vášnivé bytosti. Dal nám vášeň, která se má promítat do všeho. Na tomto světě jsme sexuální bytosti. Všechno, co jsme, veškerá naše energie, má základ v naší osobní sexualitě. To, jak podávám ruku dívce nebo ženě, v tom je vždycky přítomná moje sexualita. Nedělám nic bez přítomnosti svého sexu. Když žena něco dělá, ve všem, co dělá, je, má, a je to krásné, že v tom je přítomná její sexualita. Ale Pán Bůh dal sexualitu jako něco podobného jako atom. Víte, kdy atom dobře slouží? Když drží pohromadě. Ale když je atom rozbit, tak může způsobit veliký výbuch. A to je něco, proč Pán Bůh zamýšlel sex do manželství. Sexualita je něco, co má své krásy, ale své nebezpečí. Podobně jako atom. Když ti neutrony a protony a všechny ty části drží správně pohromadě, může to fungovat. Ale v okamžiku, jak je atom rozbit, tak se může uvolnit síla, která má obrovskou moc. A teď bych mohl začít další téma o velkém sociologickém výzkumu. Muže, který chtěl dokázat, že Freud měl pravdu. A nakonec zjistil, že neměl. Že to, co zničilo mnohé civilizace, bylo to, když se sex vymkl kontrole. Když se sex dostal z nějakého pevného rámce. A zjistil, že veškeré civilizace, které zanikly,
zanikli právě proto, že sex se vymkl z jakéhosi pevného stabilního rámce. Ale to by bylo úplně jiné téma. Umění vášně. V Biblii je napsáno mnoho textů, které ukazuje na krásu sexu. Jeden z nich mám hrozně moc rád. Pij vodu z vlastní nádrže. Tu jež vyvěrá z tvé studnice. Mají se tvé prameny roztékat ven do široka, jak vodní toky. Buď požehnán tvůj zdroj. Raduj se z ženy svého mládí, z milované laně z líbezné seny. Její prsia tě vždycky opojují. Kochej se v jejím milování, kochej se ustavičně. Věřím, že sex může fungovat po 30, 40 i 50 letech. Pokud člověk usiluje o to, aby byl také zdravý, tak v 80 letech může mít skvělý sex. Je to dar, možnost, kterou Bůh člověku dal. Ale součástí toho je, aby člověk dokázal objevit i mystickou rovinu sexuality, v kterém je zasvěcení se jeden druhému. A proto tady ten text, mají se tvé prameny roztékat ven do široka, jako vodní toky, ať je to u pornografie, internetu, nebo u jiných vztahů. Lepší jsou prsy tvé ženy. A nejenom prsy, jak to máme v jedné biblické knize popsáno. Když budete číst k známou knihu Šalomouna, píseň Šalomounovu, tak jsem četl nejrůznější takové výklady těch jednotlivých částí. Já mám svoji vlastní fantazii a někteří teologové mě dávají za pravdu. Ale je úžasné, když tu fantazii můžeme používat ke svému partnerovi, k tomu, pro kterého se rozhodneme. Láska, která se rozhodne pro určitou míru čistoty a která se rozhodne zasvěcení jeden druhého, někdy bolí. Ale je to určitá cesta k tomu, abychom objevili tajemství vášně a lásky, která nemusí končit. Chtěl bych nakonec se vrátit k tomu biblickému textu, který jsem četl původně na začátku. Sexualita, kterou nám Pán Bůh dal, je něco jako poklad schovaný v krabici. A právě v tom partnerském vztahu je to, co můžeme postupně po krůcích společně objevovat. Je to něco, v čem nám nepomůže tým pornografických producentů, je to něco, co nám nepomůže střídání mnoha partnerů, abychom viděli, jak to vlastně funguje. Jenom pro zajímavost, to jestli budete mít skvělého sexuálního partnera, který vám to bude ladit, víc než proto, abyste si ho vyzkoušeli v sexu, poznáte, jak se s vámi líbá. A mohl bych o tom mluvit, proč, ale to vám teď neprozradím. Na základě líbání mnohem lépe můžete poznat, jestli k sobě budete sexuálně ladit, než při intimním styku. Zkuste se tím více zabývat. A tak můžeme neustále znovu a znovu objevovat jeden druhého, jít stále o kousíček dál. Je to jako krabice, která stále znovu po letech ukazuje další zákoutí, další dobrodružství. Robert Stenberg je profesor na jedné z amerických univerzit. Zkoumal zhruba 15 000 manželských párů. A výsledek jeho výzkumu bylo zvláštní zjištění. Přemýšlel nad tím, jak je to možné, že některé páry po 20-30 letech manželství mají tak skvělý vztah, přes včetně skvělého sexu. A přišel na jednoduchou rovnici skvělého manželského vztahu. Víte jakou? Na jaké tři věci se zaměřit proto, aby partnerský manželský vztah mohl fungovat? Co byste doporučili svým rodičům, kteří možná teď v 30, 50, 40, 60 letech přemýšlí, co uděláme z další části svého života? Co byste jim doporučili, aby měli skvělé manželství? Jsou tři věci, které pomáhají k tomu, abychom mohli mít dobrý vztah. A to první, co profesor Sternberg říká, chcete-li mít skvělý vztah, rozhodněte se k staromódnímu závazku. My na základě zkoumání 15 000 párů jsme zjistili, že udělat celoživotní závazek jednomu partnerovi je možná to největší, nejdůležitější rozhodnutí, které můžete udělat. Protože umožní vytvořit jakousi mystickou rovinu vašeho vztahu. Rozhodnutí a oddanost. Ale to zdaleka není všechno. Jsou páry, které mají závazek, každý týden sedí v sobotních kostelních lavicích a o jejich manželství vůbec bych nestál. Stačí závazek?
Co je k tomu ještě potřeba? Tady byl někdo na mém semináři. Jednička s hvězdičkou. Druhým krokem je intimita. To je to hledání, objevování, komunikace, otevření srdce, otevření citů, tajemství. To, co neustále můžeme objevovat ve své komunikaci. Když zjevíme své city, emoce, strach a někdy i erotické fantazie. To je intimita. Otevřít srdce jeden druhému. Neustále objevování. Ale to není všechno. Zůstává nám tam ještě jedna část toho trojúhelníku. Teď ticho, tady na té druhé straně, co by tam mohlo být? Je to vášeň, to už jste tam všichni viděli. A ta vášeň, to není jenom sex. Ta vášeň, to je jakási jiskra, kterou potřebujeme vždycky znovu a znovu zapalovat. Tak dlouho, aby začala hořet jako zhasínající krb. A tady bych se vás zeptal, co z těch tří věcí si myslíte, že v trvalém vztahu je nejtěžší udržet? Přátelé, mám pro vás jednu dobrou zprávu. Vy, co jste řekli vášeň, tak nemáte pravdu. Udržet vášeň, to je vlastně snadné. Když víte jak. Když trochu experimentujete. Když nemáte různé tabu. Když nemáte fantazie, které vás vedou k porovnávání s jinými partnery nebo se snímky, které jste viděli na internetu. Experimentovat, objevovat a znovu zapálit vášeň je snadné, když se nikdy nevzdáte. To nejtěžší, to je intimita. Znovu a znovu hledat cestu k sobě. Znovu a znovu o věcech mluvit. Znovu a znovu trávit čas. Závazek a rozhodnutí, to je věc vůle. Tomu se stačí rozhodnout naproti pocitu. Každý z nás zažije tu chvíli, kdy se nám bude líbit úplně kdo jiný, než pro koho jsme se rozhodli. Závazek je to, co nás tak udrží. Známý jeden z prvních manželských poradců, tehdy ještě moc manželskými vztahy se nezabývalo, Walter Trobisz, to je takový muž, na kterém jsem byl odkojen, když jsem byl malý, napsal v jedné ze svých knih: Láska je cit, kterému se máme učit. Já bych to dnes nakonec toho našeho setkání trochu přeformátoval. Sex je dovednost, kterou se máme stále učit. Je to naplnění a splnění. Je to hluboká touha a zároveň zápas. Je to něco, co těší a někdy taky bolí. Je to něco, co těší, co bolí. Není to jen jedno z nich bez druhého. To, co nás v sexu těší, není tím jediným. K sexu někdy patří utrpení. V tom obojím spočívá tajemství sexu, její krása i její tíha. Láska i sex, to jsou věci, jimž je třeba se učit. A tak bych vám přál, aby v tom vašem učení jste použili ty dobré studnice, zdroje informací. Abyste nečerpali tam, kde je to trochu otrávené. Abyste nečerpali tam, kde vás to bude negativně ovlivňovat a zabrání vám to v tomu, abyste došli k dokonalému spojení. Dokonalému na tomto světě nikdy. Ale čas od času je můžete zažít. A přesto to stojí za to. To vám přeji a tím bych řekl hauk.